Aktualizace obsahu. Aktualizace obsahu je jednoduchá. Kdykoliv provedeme některé změny v dokumentu, kdykoliv si myslíme, že se posunuly číslice stránek, kdykoliv vypouštíme dokument do světa, stačí postavit se do obsahu, stisknout levé tlačítko myši, aktivuje se nám celý obsah. Samozřejmě nabízí nám, kam bychom mohli cvaknout, kam bychom mohli přejít, ale to my nyní nechceme. My zvolíme levé tlačítko myši a v nabídce aktualizovat pole. Volte vždycky, celá tabulka, máte jistotu a celý obsah se přepracuje a je určitě aktuální.